ta ženská plodnost kolem 38 bohužel se velmi láme a rapidně začne klesat. Ale tak, jako, já jim jako doktor musím říct pravdu, já hmm. musím říct, jakou odhaduji úspěšnost léčby nebo co hmm. pro ně můžeme udělat, jakou metodu léčby můžeme navrhnout a a musím jim k tomu říct reálné šance, nemůžu to lakovat na růžovo a slibovat někomu prostě, že ta léčba bude mít 100% úspěšnost a IVF ve věku nad 40 let je tak ta úspěšnost asi do těch 10%. No. Ahoj, já jsem Nina a tohle je podcast Příběhy o. Podcast, který může doopravdy pomáhat. Bavíme se o těžkých tématech, ale s klidem, s nadhledem, s odborníky, s pacienty a se všemi, kteří s onemocněním přichází do styku. V dnešním díle podcastu Příběhy O bych chtěla přivítat paní doktorku Hanu Višňovou, která je vedoucí lékařkou kliniky IVF Cube v Praze. Dobrý den. Dobrý den. Já bych uh, rovnou začala uh, mýty o uh, repro reprodukčních klinikách nebo o celém IVF procesu. S jakými mýty se nejčastěji setkáváte? Tak obecně bych řekla, že se jedná o mýty o plodnosti. Řada hmm. lidí si myslí, že o je naprosto není žádný problém. Hmm. Řada lidí si myslí, že o těhotnět se dá. Hned, rychle a téměř do jakéhokoliv věku. A, a řada lidí si myslí, že když se toho nepovede do 40, takže pak přijdou na IVF kliniku a tam, že to bude hned. A, a čekají, že vlastně ta metoda IVF má neomezené možnosti a 100% úspěšnost. Jaká je ta úspěšnost? Úspěšnost závisí hlavně na věku, zejména věku ženy, ale hraje roli i věk mužů. A úspěšnost u pacientek do 35 let je velmi dobrá. Tam se dá mluvit o úspěšnosti na každý pokus kolem 40 až 50 Obecně samozřejmě záleží hmm. na konkrétní diagnoze těch lidí. A ta takzvaně kumulativní úspěšnost, protože se často podaří, že díky té stimulaci nevznikne jenom jedno embryo, ale že má paní třeba ještě jedno nebo dvě, někdy i více embryí na zamražení. Takže když po první neotěhotní může pokračovat velmi brzy a nechat si zavést to další zamražené embryo, mm. a když se čteme úspěšnost se všemi těmi embryi, které z té terapie vznikly, a paní je v té dobré věkové skupině, což pro nás jsou pacientky pod těch zhruba 35 let, tak se dá mluvit o kumulativní úspěšnosti přes 80 mm. A když se bavíme o tom věku, chodí pacientky spíše starší 35 let? No právě. Bohužel, že u nás na klinice ten věkový průměr dlouhodobě je kolem 38 let při prvním kontaktu. Mm -hmm. Že opravdu ten jeden asi z takových názorů laických populací, že do 35 to budeme zkoušet sami, mm. Pak, když, nebo do 35 let to neskoušíme vůbec, <laughs> pak to budeme dva, tři roky zkoušet sami a když to nepůjde, tak půjdeme někam na kliniku. Takže nám opravdu není výjimka, že přijdou ženy těsně před 40. -tkou. Myslím si, že to je i dané tím, že pro spoustu lidí je ta čtyřicítka takový jako limit nějak, mm -hmm. že mají to spojené s nějakým svým osobním plánem, mm -hmm. Já nebudu vat kariéru, nebo tak, a že to 40. vnímají jako takový životní milník. Mm -hmm. A najednou prostě si uvědomí, že se ta 40. blíží a že nemají to dítě a přijdou opravdu 38, 39, let, 40 let. A ta ženská plodnost kolem 38. bohužel se velmi láme a rapidně začne klesat nejenom hormonální hladiny, ale i kvalita mm -hmm. vajíček. A ten pokles věkem je opravdu velmi rapidní, zhruba po tom 38. roku věku. Takže to pozdě, potřebovali jsme aby lidi se snažili utěhotnět dřív a aby k nám nepřišli až hmm. takhle pozdě. už společnost vlastně dneska vůbec nenahrává. Hmm. I tím, že končíme školy, kolik k nám je 25, doděláme no. školu, pak začneme vůbec se dostávat do nějakého pracovního procesu, ale tam už jsme ve no, věku, bychom no. měli spíš otěhotně, teda biologicky, no, to tak, a pak člověk chce někde bydlet, takže si pořídí mm. hypotéku, taky chce něco vidět ze světa, trochu cestovat a tak dál. A ty priority si musí mm. každý seřadit, ale nechat to mateřství až, až po té, co je ta kariéra, až po té, co jsou zaplacené hypotéky, nebo z většiny <laughs> aspoň uhrazené, až po té, co člověk procestoval celý svět a začít řešit těhotenství ve 40, je, prostě pozdě. A na to nic nemáme, žádný zázračný lék, mm. jak to zachránit. Když se uh, nebudeme bavit teď uh, jenom o tom věku, co je nějaká prevence uh, neplodnosti, co můžu udělat pro to, abych si tu plodnost uchovala, teda co nejdíl nebo nejlíp? No, tak samozřejmě důležitý zdravý životní styl, udržovat si normální hmotnost, uh, prevence pánevních zánětů, to znamená. Promiskuitá, ta ochrana mm. proti pohlavně přenosným chorobám, nekouřit, to jsou také ty obecní mm. lifestyleové prostě mm. žít zdravě, ale bohužel ten věk je opravdu nejzásadnější faktor. Mm. I když paní přijde s pánem, oba dva jsou sportovci, zdraví, nekuřáci, ale pokud začnou se snažit o těhotně, až ve 40 letech, tak, tak ten zdravý životní styl mm. prostě nepomůže. Ta biologie je v tomhle prostě neúprostná, <laughs> no. A děje se, že uh, vlastně takhle přesně sportovci a ty fit uh, maminky třeba jsou přesvědčený o tom, že když jim funguje cyklus, tak jsou plodný. Jestli kde je ten rozdíl klasický gynekologický prohlídky, která v o plodnosti jako takový nemluví. No, klasická gynekologická prohlídka znamená v podstatě vyšetření čípku děložního stěr na vyloučení e, nádorových buněk, nebo rakoviny čipku mm. děložního, nebo pre, prekanceros jako těch přednádorových změn na mm. čípku. A palpační vyšetření dokonce, nejsem si jistá, že se to nezměnilo v poslední době, ale nebývalo povinnosti při té Prohlice dělat ultrazvukové vyšetření. Myslím si, že dneska je standardem, hmm. že naprostá většina gynekologů současně při preventivní prohlice udělá ultrazvukové vyšetření. A ten ultrazvuk jenom vlastně ověří, že paní nemá nějakou abnormalitu ve smyslu cysty, myomu, hmm. nějaká volná tekutina, tam není, ale vlastně vůbec se ten lékař při té preventivní uh, prohlice nevyjadřuje k tomu, jestli je žena plodná nebo ne. Takže to je taky jeden z těch mýtů, že někdo mm. si může říct, chodím pravidelně na ginekologii a doktor mi vždycky říká, že je všechno v pořádku mm. a tím se myslí, nemám ginekologický zánět, nemám mm. známky nějaké malignity nebo hrozící malignity, mm. nemám nějakou anatomickou abnormalitu zjevnou, mm. ale to neznamená, že, že vlastně se vůbec nějak ten lékař zamýšlel nad tím, jestli je... Pani plodná nebo ne, a pokud mm. se paní na to iniciativně nezeptá, tak vlastně to nevypovídá vůbec nic o plodnosti. Mm. No. A vždycky musíme myslet na to, že léčíme tu dvojici, jo, těch něco, co je mm. vždycky pár. Ano. Takže to, že žena chodí pravděpodobně ke ginekologovi a když to přeženou doma, bude mít partnera, který nedodržuje nic z toho zdravého životního stylu, mm. je těžký kuřák, obezní nemá zdravý životní styl a ten může mít úplně špatný spermiogram a když mm. on se nen, nedbá na to, mm. na ochranu své plodnosti nebo nenavštíví, vlastně muži nemají žádné preventivní prohlídky. Mm. To si taky myslím, že by se o tom mohlo mm. jako uvažovat v rámci prevence té plodnosti. Myslím si, že u většiny mužů naposledy vlastně viděl varlata pediatr, <laughs> A pak už, když jde k praktickému lékaři, tak pokud ten muž si na něco konkrétního nestěžuje v oblasti, že má nějaké věci v oblasti genitálu, tak si myslím, mm -hmm. že už po té osnáctém roce věku vlastně nikdo mu nedělá nějaké vyšetření a rozhodně žádno, v žádných preventivních prohlídkách mm -hmm. není vyšetření spermiogramu. Mm -hmm. jo, že vlastně není, ty, není vůbec, jo. takže nám se stane, že přijdou prostě lidé, že se jim nedaří dva roky otěhotnět, kteří jsou oba úplně zdraví. A je tam zcela nezatížená prostě a nám ne za rodina osobní, ten muže a my uděláme první orientační vyšetření a zjistíme, že nemá ani jednu spermii ve a prostě šok, že jo. Protože Proto to není to vlastně součástí na první naprosto, netýká, není to součástí naprosto, vůbec žádných vyšetření, jo. A kolik, jak často je ta, ten, poti, ta, ten problém u muže vlastně? No, literatura udává tak 35%, a 30%, že je ten mužský faktor. Mm. 40% nebo tak, je ten ženský faktor, a pak je častá kombinace problémů na obou stranách. K těm uh, ginekologickým prohlídkám. Kdyby teda žena měla začít řešit, jestli je plodná, jak to vlastně zjistí? No, aby si, žena, když by chtěla vidět, jestli je plodná, tak by si měla nechat uh, udělat podrobné a vyšetření zaměřené na odhalení nejčastějších příčin neplodnosti. Takže by lékař neměl jenom se podívat, jestli má normální vaječníky, ale měl by zjistit takzvaný antral follicle count, to znamená počet drobných folikulů, to jsou ty váčky, v kterých dozrávají vajíčka, mm -hmm. A měl by říct, že si zhruba to koresponduje věku. U mladé zdravé ženy, když je na tak v každém tom vaječníku by mohlo být vidět 10 takových malých folikulů. Záleží, jak mm -hmm. má doktor dobrý přístroj, dobré oči, <laughs> jaké jak fázi cyklu. Ta žena je. Ale v každém tom vaječníku by mělo být vidět několik takových černých malých kuliček, což jsou ty antrální folikuly. Mm -hmm. K tomu by bylo vhodné zkontrolovat anatomický tvar dělohy, průchodnost vejcovodu. Průchornost vejcovod je tenký, když je zdravý vejco, tak ten průsvět toho vejcovodu méně než milimetr a v podstatě není mm. utrazůkem vidět. jsme mm. se přesvědčili, jestli jsou vejcovody průchodné, tak musíme do toho vejcovodu šplíchnout buď obyčejný fyziologický rostl, to znamená vodu, mm. anebo do toho šplíchnout takovou pěnu, která nám ukáže, kudy ta voda z té dělohy teče dál, jestli teče k těm vaječníkům a uvěřit mm. průchodnost. Jo, protože vlastně tu... Když ten vytvor je ucpaný nebo ve srůstech, tak to vlastně běžný vůbec, vůbec běžný ultrazvuk ani gynekologické vyšetření palpační, kdy, kdy gynekolog prohmatá to břicho, tak se to nezjistí. A žena mohla prodělat nějaký zánět, který nemusel být s horečkama ani s velkými bolestma, mohla ho prodělat někdy v 17, ve 20 a kvůli tomu zánětu mohlo dojít vlastně k uzavření těch vejcovodů a nemusí o tom vůbec vědět. No. Takže to je další věc. No a pak by součástí toho mělo být hormonální vyšetření na ty aspoň základní ženské hormony plus z těch uh, hormonů jeden z nejdůležitějších je takzvaný antral, hmm. um, pardon, hormon, hmm. což je hormon, který, podle kterého se dá odhadnout, jak dobrá je zásoba vajíček v těch vaječnících. Hmm. No, takže tady ty tři věci aspoň jako takový bazální. A ten by se zjišťuje z krve? Ten AMH. Ano, AMH se zjišťuje z krve. Takže může jít třeba, dá, dá se jít tak normální krevní obraz k praktikovi a zaškrtnout žádance, no, nebo jenom, dá, to specifické. Ale to je problém, že to poštěno nezaplatí. <laughs> jo, Tady ten hormon, stanovení toho hormonu může stát kolem 800 korun podle laboratoře a asi... <laughs> si to musí paní, když by šla za praktikem, prostě, nebo slečna si o to mm. požádá, musí počítat s tím, že to bude platit. No. Mm. Tak a není vý... to zase až tak obrovská částka, mm. není to prostě nějaké Jasný. tisícovky, to nejsou. No. A to je něco teda, co je... Um... Ale to není všechno, no, je potřeba zkontrolovat <laughs> i další věci z toho hormonálního profilu, ale když -hmm. kdybych měla říct, úplně to nejzákladnější, tak aspoň to, to mm. AMH, ale pak jako kvůli plodnosti by bylo dobré vyšetřit štítnou žlázu, aspoň ty základní mm. zase hormonální parametry, potom zjistit, jestli má dobré hladiny FSH, LH, těch hormonů je tam víc, ale to už jdeme potom hodně do hloubky. No. Kdo mi tohle zjistí vlastně? Je to u toho běžného ginekologa, nebo mám na reprodukční kliniku, kde jste na myslím to zaměření? si, pokud opravdu někdo chce ověřit tu plnost, tak je to spíš na reprodukční kliniku, protože hmm. myslím si, že z těch ambulantních ginekologů jenom menší část z nich třeba je schopná, nebo ochotná, nebo má hmm. prostor a mm, možnosti udělat průchodnost vejcovodu, jo, hmm. že na to nejsou vybavení. Jak dlouho tohle trvá? Nebo je to zákrok? Uh, no, průchodnost vejcovodu... No. Já nevím, pět, deset minut, ale už mm -hmm. se vysleče. Tak jo, chvilka, chvilka bez anestezie. Vyšetření je trochu nepříjemné, ale mm. není to nic strašného. Dá se to mm. prostě zvládnout bez anestezie a může jít paní potom, já nevím, zpátky do práce nebo mm. nebo doma strach, tak si to naplánuje třeba ve tři odpoledne, aby pak už mohly jít domů a kdyby trochu jí popolívalo břicho, mm. tak si může doma vzít nějaký paracetamol nebo nějaké mm. kapičky od bolesti, ale většinou to bývá v pohodě. Že mm. Naprosto většina pacientů tak se toho děsí a mm. pak, až to uděláme, no to to, no to zní, tak. A až to uděláme tak, řeknou, ježíš na internetu psali, jak je to hrozné a to vlastně nic nebylo. Jo. Mm -hmm. A co je vlastně nejčastější příčinou té neplodnosti, se kterou se setkáváte? No u nás asi ten věk, vlastně věk. ten věkový faktor, ten věkový pokles mm. plodnosti, to je asi to nejčastější. Mm. A tam už je... Člověk no, tou hulkou nemá v <laughs> No tak má v ale už prostě musíme počítat se sníženou úspěšností umělého oplození, musíme počítat s vyšším rizikem potratu po v časném těhotenství, protože s věkem stoupá riziko chromozomálních vad, to znamená mm. riziko Downova syndromu, ale i podobných chromozomálních odchylek, které vedou k časnému potratu v tom prvním trimestru. A takže ta úspěšnost prostě klesá. No. A to mi přijde taky jako jedna z věcí, kterou si spousta lidí neuvědomuje, že to není jenom o tom, jestli otěhotní nebo neotěhotní, mm. ale to všechno, co se váže s tím věkem za rizika, je něco, na co už člověk nemyslí. Ten výkon je otěhotnět a to je jediný hlavní cíl. Mm ale co všechno se může stát potom i skrze ten věk, je vlastně celá řada věcí. No, no samozřejmě, prostě ve 40 už není nikdo tak zdravý, jak v 25. Hmm. Hmm. Ve 40 taky málo, kdy vidíte na olympiádě někoho stát na stupni vítězů, komu je 45 let, prostě ta fyzická kondice s věkem hmm. klesá a a žena v těhotenství, když je pře, zejména přes těch 40 let, už může mít problém s vysokým krevním tlakem, těhotenská cukrovka, riziko takzvané preeklampsie. to všechno je závislé prostě na věku ženy. A každá statistika ukazuje, že to riziko roste prostě s věkem. Samozřejmě Komplikace v těhotenství může mít i mladá žena, která počne snadno první hmm. dítě v 25 letech věku. Ale když se spočítá statistika na velkých prostě počtech pacientek, tak je to riziko jednoznačně prostě s věkem související. No. Hmm. Dotkne se jich to třeba, když jim řeknete, tak to jste mohla přijít dřív, no to jim asi neřeknete, že, ale, ale. Tak jako některý lidi. Ale jako já jim jako doktor musím říct pravdu, já hmm. musím říct, jakou odhaduji úspěšnost léčby, nebo co hmm. pro ně můžeme udělat, jakou metodu léčby můžeme navrhnout, a, a musím jim k tomu říct reálné šance. Nemůžu to lakovat na ružovo a slibovat někomu, prostě, že ta léčba bude mít stoprocentní úspěšnost, hmm. a, a pokud máme statistiky, v Česku je uh, vlastně. Statistika je Národní registra asistované reprodukce, který si můžou lidi najít online mm -hmm. na Úzisu a můžou mm -hmm. se sami podívat pro celou Českou republiku, jaká je úspěšnost léčby mm. jednotlivých metod IVF v jednotlivých věkových skupinách. Mm. Jo, to je dohledatelné. Což nechtějí často. No, takže takže prostě jim to, tady ta data musím říct a pak se musí rozhodnout. A bohužel někteří jako jsou šokovaní doslova, jako když. Mm. Protože opravdu to, co jste se ptala na začátku, že co jsou ty mýty, prostě řada lidí si myslí, že to IVF má 100% úspěšnost a IVF ve věku nad 40 let je tak ta úspěšnost asi do těch 10%. No. Hmm. Záleží na konkrétních ještě dalších faktorech, ale není to moc víc než 10%. No. Ono tomu taky nepomáhá, že jo, teďka čteme, jak hollywoodský tamhle hvězdy mají po 50 dětí, jo, takže jak má pocit, že to, hmm. že to teda jde. Někde, když no. na to asi mají, já nevím, peníze. nebo, Ale taky často tam bývá, že si vlastně vůbec neodnosí ty no, jasně. Ty, ty modelky. <laughs> no tak to právě hmm. potom ty různé celebrity vykládají, jak je to úžasné mít to dítě až těch 50, se to teď užívají, jak na něho mají čas, hmm. čas jak jsou zralé a psychicky mm -hmm. na to připravené. Ale už některé to řeknou, ale mm -hmm. myslím si, že víc než většina jich spíš neřekne, že to bylo třeba darované, že použili darovaný vajíčka, mm -hmm. že to dítě donosila náhradní matka. Mm -hmm. Hmm. A potom se toho může lajk like ujmout a diví se, proč, proč my hmm. té paní říkáme, když je jí třeba 39 nebo 41, hmm. 40, že ta šance je pod 10%, hmm. když tam prostě nedávno četli někde, že někdo v 52 bez problému se mu narodil první hmm. dítě. Hmm. Tak když jsme u tady těch zavádějících, řekněme informací, my uh, máme takový moto vzděláním k prevenci, protože jsme přesvědčeni, že to vzdělání je úplně zásadní, uh, kde podle vás se dají dobře hledat informace o reprodukčním zdraví a o té plodnosti. Máme tady nějaký takový zdroje, který byste mohla doporučit? No, nevím. Nevím, kde to. Hmm. Tako Tak asi se obrátí Nějaký odborný zdroje, protože nevím, to vy budete vědět líp než já, kde, kde to hledat. Ty já jsou se vždycky ptám takhle mm. uh, i vlastně odborníků, protože mi přijde, že obecně je toho málo a že když už jsou, ozvlášť tomhle odvětví, že člověk si najde mm. něco uh, na webu těch klinik, jasně, tak se dozvím třeba o nějakém procesu, uh, jak se tohle dělá, jak probíhá tohle mm. vyšetření, nebo co mi, co mi tady to vyšetření řekne. Ale přijde mi, že takový ten jako laický, Faktor, že jsou dva extrémy. Buď je to velmi odborný, anebo je to natolik laický, že to vlastně s odborností nemá nic společného. A tak trochu pořád mezi tím hledám, tím, co je no. mezi tím, což se teda snažíme aspoň nějakým způsobem nahrazovat my. Protože vlastně to, co si holky přečtou, je v dnešní době opravdu. Tam je názor na všechno ze všech stran a ke všemu, co si vymyslím, najdu tisíc příkladů, kde to tak jako opravdu bylo. A je vlastně. Celá komunita žen na různých skupinách, třeba na Facebooku, já jsem byla až překvapená, jak aktivní tam jsou, jak si doporučují mm. přesně i i kliniky, i konkrétní lékaře, i se dohadují o tom, proč mě tenhle lékař udělal tenhle tuhle diagnostiku a ten ne, proč se tohle nedělá rovnou. Takže i z toho my jsme vyčerpali dotazy, které se tam pořád opakujou. A přišel mi vlastně jeden z nejdůležitějších a nejčastějších, já jsem si v těch skupinách přímo ptala, budeme to podcast, zajímá mě, co zajímá vás, co, co byste bývali chtěli vědět, než jste začali s celým tím procesem. A nejčastější bylo, co jsou teda opravdu ty diagnostiky pro ní i pro něj, co, co je vlastně to všechno, co bych měla podstoupit, než se do toho pustím, protože Někde dělají víc těch testů hned na začátku, někde se to pak doplňuje. Co je to zásadní? U těch žen teda jste zmínila to ten hormonální profil, ultrazvuk. A, A mužů spermiogram. Jasně. Mm -hmm. To je úplně to je dobrou, no. mm. Ale já bych to spíš otočila, že my bychom se měli bavit o pa, ne o pacientkách, o, o klientech o deset let dřív. Ta mm. edukace by se měla posunout úplně kam jinam. Dneska es punteria Si to já myslím, že spousta tady takových těch lifestyleových článků se víc věnuje antikoncepci, které, myslím ty, které směřují na ty teenagery nebo na ty opravdu mladé 20 leté, že se řeší jako jestli je lepší tělísko, nebo vaginální kroužek, nebo tabletky, nebo injekce jednou za měsíc a tak dál. A vlastně já si myslím, že správně bylo oslovit už tu skupinu těch 18-20 letých holek a v podstatě začít už učit třeba na střední škole před maturitou, mm -hmm. jak jako, ne jako jak otěhotně, že sexuální výchova funguje, ale přidat k tomu to, že, je, že klesá lidská plodnost s věkem, přidat k tomu tady ty věci, které můžou negativně ovlivnit mm -hmm. obezita, kouření. Mm -hmm prostě bavit se o tom životním stylu, který by člověk měl udělat prevence sexuálně přenosných chorob, mm. ale taky těm lidem prostě opravdu ukázat takový ty obrázky. Taková je zásoba vajíček prostě ve 20 letech, taková je v 25, takhle to už kleslo ve 30, takhle je to v 35 a takhle mizerné už je to ve 40. A prostě dát to jako součástí mm. výuky nějaké biologie nebo nějakých společenských věd mm. někde, já bych si myslela, že by se to tím měli edukovat ti lidi už třeba před maturitou. Mm. a aby odcházeli prostě s vědomím toho, že není jenom problém nechtěně neotěhotnět, ale že může být problém chtěně otěhotnět. Mm. Že vlastně o tom se víceméně nemluví, mm. protože z podstaty si myslí, že je to automatické. Mm. A pak se o to nezajímají a pak opravdu to začnou řešit strašně pozdě. A že si myslím, kdyby se to víc zdůrazňovalo v těch věkových skupinách těch dejme tomu 20 do 25 let, tak asi nezměníme to, že lidi chcou kariéru, chcou hypotéku si zaplatit, chtějí cestovat, ale minimálně by v té hlavě měli nějakou informaci, že ta plodnost věkem klesá hmm. a že by měli nad, těch, nad těma prioritama trochu přemýšlet. Jo? Hmm. A, a myslím, že se o tom vlastně vůbec nemluví. Že se hmm. o tom nemluví a... Já se teda setkávám s tím, že když potom někomu ukážu takový ten obrázek, jako kde je tam ta slečna s tou aktovkou, je tam namalované, kolik má vajíček, pak je tam ta slečna s tou kabelkou, kolik má hmm. vajíček, takový ten známý hmm. graf, pak je tam ta, ta mladá dáma na těch podpadkách, hmm. jak už to klesá ten počet vajíček, hmm. protože nikde se vlastně myslím, že to skoro jako z lajku, kdo nestuduje medicínu nebo se to hmm. nějak nezajímá, takže vlastně ženy vůbec netuší, že se narodí s nějakým počtem, počtem. vajíček, které v těch vajíčnících jsou od té doby, co se vlastně narodili. Hmm. A že jak začne puberta, tak začnou dozrát vajíčka a každý měsíc dozrá jedno vajíčko. Hmm. V 50 letech žena přestane menstruovat, takže když někdo začal menstruovat ve 12, ve 13 letech, skončí, jdeme tomu v 50, tak kdyby to bylo dohromady 40 let, menstruací, hmm. Krát 12 měsíců, tak za celý život uzrálo 450 vajíček. Hmm. A přitom tě vajíčci, když se narodila, mohla mít 450 tisíc hmm. a v 50 tam nemá žádné. Že Prostě vysvětlit, hmm. že ten pokles tam je s věkem a ten se nedá zastavit ani nějak medicamenta, to z něho no. A myslím, že to prostě není součástí žádné výuky hmm. a u mužů zase stran tvorby spermí že spermie se tvoří tři měsíce, co to může ovlivnit. To hmm. taky se prostě nikde moc hmm. needukuje. A jak jsem říkala před chvíli, jako ty kluci vlastně nechodí na, nebo mladí, dospělí muži nechodí na nějaké prohlídky, aby se hmm. někdo podíval na varlata, na penis, aby se jich vlastně někdo zeptal, jestli hmm. nemají zvětšený varlata, jestli neměli po výroze nějaké bolesti, jestli, hmm. jo, protože při některých výrozách může dojít hmm. vlastně k zánětu varlat, jsou ale můžou to dělat i výrozy chřipkového typu. Hmm. Jo? A neřeší se s nimi erektilní diskufunkce. Hmm. Takže pokud on s tím sám nepřijde nebo nevyhledá urologa, tak tak vlastně to nikdo neřeší. A myslím, že se to nekomunikuje v tom, hmm. v tom věku, kdy, Kdyby kdy by to bylo vhodné přidat hmm. do nějakých edukačních plánů. Hmm. My se tady uh, vlastně v rámci těch podcastů o tom často bavíme, že i, i skrze tu hormonální antikoncepci, že vlastně ty holky ještě než jim vůbec ten cyklus jako dozraje, než vůbec pochopí, jak fungujou a co jim funguje a třeba nefunguje, tak už rovnou mají třeba prášky na 10, 12, dneska to jsme měli 15 let a, a vlastně najednou zjišťuje, že má policistický ovár a i 30, jako tak si říká, dobrý, ještě mám čas, ale, ale je to vlastně velký téma, který si přesně myslím, já jsem taky byla přesvědčená na Gimplu, že kdybych teď s někým spala a neměla prášek, tak jsem okamžitě dělná. což samozřejmě tak jako ne, může se stát samozřejmě, ale, ale, tak to není, ale všichni v tom žijem, že kluci jsou plodný pořád a my teda můžeme jako otěhotnět nemusíme, velmi snadno, ale do chvíli, dokud to neřešíme, tak vlastně zjišťujeme, hmm. že vůbec nevíme, jak funguje cyklus, že jako přijde mi, že to, to, ta, to vzdělání Ať už já jsem přesvědčená, že to má být na školách a že se to má dělat jinak. My jsme měli přesně jednu přednášku na matfizáckém gimplu, kde jsme byli tři holky ve třídě. Bylo to hodně divný a neodnesla jsem si z toho nic, než jsem se cítila blbě mezi těma nevím kolika holkama, kde se tam řeší vaječníky. Ale že bych si z toho odnesla takhle praktické informace, na který bych mohla třeba si vzpomenout, tak to vůbec vlastně neproběhlo. Takže doufám, že třeba se nám uh, někdy podaří to do té školy zase navrátit No udělat to trošku praktičtější. protože uh, třeba co, co podle vás by kluci měli vědět o uh, neplodnosti nebo o plodnosti? Takhle. Tak já myslím, že by měli kluci vědět o své vlastní plodnosti a měli by být informováni o té stránce té ženy. Mm -hmm. Ten kluk by měl vědět kvůli sobě, že není vhodné přežívání varlat, Hmm. Nevím prostě, jak se to vždycky... to znamená počínaje spodním prádlem vhodným hmm. po přehrátí mysleno, při různých sportovních aktivitách nebo nesedět s notebookem na klíně, hmm. hor... který prostě sálá to horko, ovlivu kouření na, na, hmm. na kvalitu spermii by měly být informované, ovlivu obezity. Hmm. Jo, to... A... Ta obezita, to je taky vlastně velký téma dneska mám pocit, že se snažíme jako společnost teď hodně se řeší jo teď přijmi hmm. své tělo takový, jaký je jo a do jaký míry vlastně když přijde pacientka třeba a řeknete jí, že musí něco udělat se svojí váhou, že samozřejmě hmm. ovlivňuje celkově zdraví člověka, jak na to reagují třeba. To zase individuálně, Někdo hmm. to slyší, někdo řekne vlastně, že je to těžký, že nemůže zhubnout. Mm -hmm. Právě ženy třeba s policistickým a věčníkám, mm -hmm. jako mají problém s redukcí váhy. Je to o tom, jak jim to člověk podá, jaká mm -hmm. je jejich motivace, co je silnější, jak moc silná je ta touha potom dítětě. Mm -hmm. Jsou ty třeba špatné životní návyky, ať stravovací nebo pohybové, mm -hmm. zafixované. A někdo se samozřejmě může urazit. No. To, mm -hmm. jako, tak, je. My tam řešíme u toho umělého později už i to, že když je to extrémně vysoká nadváha, tak nám nemusí se vůbec technicky zdařit odebrat ty vajíčka. Mm -hmm. Protože když je žena moc obezní, tak my ty vajíčníky téměř nevidíme v tom břiše. Aha. Oni můžou být navíc vlivem toho vyserání, toho vnitřního kluku mm -hmm. vlastně vysunutý tak vysoko do břicha, že my se k ním nedostaneme při tom odběru, aby jsme neporanili nějaký vnitřní orgány. Mm -hmm. Navíc jsou taky nějaké limity na anestezii, že člověk s vysokým body mass indexem může brát jako rizikový a jeho uspání třeba v našem případě v ambulantních podmínkách mm -hmm. už není doporučené, mm -hmm. když máte svázané ruce. Takže máme potom, že vlastně řekneme, mi vás jako dokud nezubnete, nebudeme moc léčit, mm -hmm. protože tam ty vaječníky skoro nevidíme a navíc vás u nás nikdo neuspí, protože jste tak riziková. Mm. Ja. Ale to je taky téma, to byste měli na celý další <laughs> velký téma. Vůbec, protože ano, teď je ten trend mm. svoje tělo, jakože mm. by se neměli lidi diskriminovat, mm. za to, jestli jsou jak vypadají a, a mm. tak dál, ale na druhou mu ta, ta, ta prosím, medicinská rizika s tou obezitou spojená jsou. No. Mm. Kdy má ten pár navštívit kliniku? Kdy je ten, ten čas, kdy je dobrý přijít? Takže pokud se jedná o mladou dvojici, tak vlastně neplodnost je diagnoza hmm. a je definovaná podle Světové zdravotnické organizace jako uh, rok neúspěšné snahy o těhotnění při pravidelném pohlavním styku. Takže pokud někdo chce dítě a rok to zkouší, ti lidé spolu žijí, mají spolu pravidelný pohlavní styk hmm. a nepodaří se otěhotně, tak by měli vyhledat. Uh, lékaře specializujícího se na léčbu neplodnosti nebo přímo a reprodukční kliniku, pokud je težně nad 35 let, tak už se doporučuje po 6 měsících. Hmm. Přitom po 6 měsících by člověk řekl, že uh, že ještě má čas, že to hmm. zkusil párkrát. No. Hmm. Tak ono je taky problém, že si mali, musím mluvit, kolikrát to vlastně zkusili dneska. Měli lidi je tak zaneprázněných, že sice uběhne rok, ale hmm. v tom roce byl buď já partner v zahraničí, jo. ona v zahraničí. Hmm. Já tomu někdy říkám, že lečíme geografickou neplodnost, <laughs> že tam vlastně není nic konkrétního, ale hmm. máme prostě, že lidi mají různý profese, kde hodně hmm. cestují a pokud ten muž není doma v ten den, kdy má ta paní ovlaci, nebo den dva předtím, mm. tak je zase měsíc pryč mm. a můžu to zkusit zase až další měsíc. Mm. a ně, Pak se jednou pohádají uprostřed cyklu, <laughs> tak ten styk není. Pak <laughs> pak je, já nevím, mistrovství světa ve fotbalu a pak se dívá na fotbal, zase jim uteče další měsíc a najednou prostě je půl roku pryč a vlastně neměli ani reálný jeden pokus, který by byl v tom správném časovém <laughs> oknu uprostřed toho měsíce, aby vůbec se to dalo počítat jako, jako pravidelný nechráněný <laughs> pohlavní styk. <jo? laughs> Takže to to je, Já mám pacienty, kteří, že pán třeba pracuje služebně někde v Argentíně a přijde na Vánoce, že jo? No tak jako, hmm. jak máte žena pak otěhotně, když hmm. potom s nimi je týden v létě na dovolené nebo 14 dní a pak na Vánoce, no. Hmm. Tak to potom běží čas a... Je geografická neplodnost. Geografická neplodnost, <laughs> no. Paní doktorka Višňová je také garantkou nadačního fondu pro plodnost. Tento fond vznikl pod hlavičkou reprodukční kliniky IVF Cube a klade si za cíl bořit mýty, šířit osvětu o reprodukčním zdraví a v neposlední řadě poskytovat bezplatná preventivní vyšetření pro muže a ženy převážně ve věku 25 až 38 let. Více informací najdete na www.proplodnost.cz Děkuji za pozornost, věřím, že se najde někdo ve vašem okolí, komu ten díl pomůže a třeba tak trošku rozšíří obzory. A celý díl najdete na Hero Hero, budu se těšit příště. Podle mě je na hraně etiky a serióznosti někomu v 38 letech neříct k tomu ty další informace, neříct to, že by vlastně těch vajíček měla mít opravdu několik desítek hmm. zamražených, aby vůbec si to tu prognózu dávalo do budoucnosti že se to z toho někdo dítě narodí. Tak já mám radost, že na paní otěhotní a když hmm. jako prostě sebere síla, vidím, že tam mám ještě tři, čtyři další hezký embrya zamražený, tak, tak se ji snažím pozbudit a prostě, aby, aby začala znovu, protože hmm. víme, že někdo prostě ne, po neotěhotní, po druhé neotěhotní, po třetí neotěhotní a už skoro to chce zbalit hmm. a najednou ze čtvrtého embryotransferu otěhotní a z pátého embryotransferu taky otěhotní. Hmm. Kdy má smysl vyměnit kliniku?